Vítám vás u dalšího videa ze Smite PTS, což je public test server, na kterým se můžou zkoušet vlastně nový patche ještě předtím, než vyjdou v normální podobě. Mám tady hodně gemů, ale v podstatě nemůžu za ně nějak extra něco koupit, nebo můžu, ale tady ten server běží jenom asi tak 4 dny, pak ho zase vypnou. Takže v normálním Smiteu z toho nic mít nebudu, to je jen tak pro informaci pro ty, co nikdy z tohohle serveru nic neviděli. Každopádně máme tu nový patch a s tím novýho boha, jmenuje se Cernunnos, nebo Cernunnos, záleží na to, jak to vyslovujete, já věřím, že C, ale těžko říct. Takže ho můžu samozřejmě ukázat. Je to nový Hunter, je to vlastně keltský bůh. Má rekolor takovejhle. Řekl bych, že možná, já nevím, jestli se mi ten rekolor líbí víc nebo ne. Asi spíš ne, asi spíš ten základní je lepší. Pak má emoty, má normálně tleskání. A samozřejmě mávání. No, další samozřejmě tu budou nový skiny. Takže kromě toho, že má vlastně Kuzenbo má vlastně skiny nový, ten má Golden, Legendary a Diamond. A co zajímavě, také tady chvilku nechám, abyste si mohli prohlídnout. To se vždycky chechtá. No, Morrigan má taky nový skin, Twisted Metal, nevypadá špatně, Lex jsem se, že bude vypadat blbě, že vypadá dobře jenom na kartě, která opravdu vypadá hodně pěkně. Furt má takový ten hlas, jako kdyby byla Zerg. I za nami, tam má teďka panenku, která je opět exkluzivní, takže pravděpodobně. Docela strašidelný. Co prý vypadá docela strašidelně a ten voice pack k tomu. Každopádně jsem chtěl říct, že asi nebude mít žádný koupitelný skin, jen tak v dohledné době. No a pak je tu Loki, který dostal další skin, taky exkluzivku, takže má vlastně jenom infiltrátora. Ne, ještě má tady toho Jokeyho, jo. Tak jo. A tady ten skin se mi líbí, je to vlastně na Den svatýho Patrika. Bude to v bundlu společně s Recallem, Recall skin a ještě Ward skin. Potom tu vlastně Chronos má skin, docela hodně pěkný, co já jsem koukal, tady má Energy. Mohl bych na něj koupit voice pack, až ho budu ukazovat. To jsem tak nějak pozapomněl. No, pak samozřejmě taky Kulkan. Má nový skin tady. Řekl bych, že to je ze Smite Rivals. Si myslím tady tenhle ten skin a je to podobný jako má Hades, to hýbí čiby. No a poslední skin, pokud se nepletu, tak má Bellona. A ten nejde ani unlocknout z nějakého důvodu. Je to pro League skin. Prostě zkrátka takhle v tričku a šortkách. No a ještě Scylla dostala Dance, to opravdu ani nevím, co má. Teď jenom najít. Emote. Ona má i nějaký speciál, to má tohleto, to vím. Tadyhle to děšení a Dance má. Dobře, no, zajímavý. No, jinak
Bude i nový global emote, nejsem si jistý, jestli tady jde unlocknout, který bude získat vlastně, je to za narozeniny Smiteu. Co je tohleto? Jo, to je to Nike's Valley of Victory, jasný. Abych to nicméně mohl koupit, abych vám aspoň ukázal. Ten global emote z toho. To je ten bundle, co už vlastně byl minule. A no, pak jsou samozřejmě změny itemů a bohů, ale to já nebudu už ukazovat tady na video. Dám samozřejmě do popisku odkaz na anglickou i českou verzi tohohle patche, takže si budete moct přečíst sami. A já myslím, že můžeme přejít na to, abych tady ukázal cernu nose přímo ve hře. Osobně, než jsem si vyzkoušel tady cernu se ve hře, tak jsem si myslel, že bude docela slabý, ale hodně rychle jsem změnil názor, protože on je takový unikátní a špatně jsem v začátku pochopil princip, kterým jeho schopnosti fungují. Takže asi tak. Basic taky háže tady ty glaivy, prostě tadyhle tu trojicí pouhvězdici, říká se tomu glaive, psáno glaive. A pasivka je, že když to háže, tak v melee range dává 25% damage všem v okolí takhle. Je to asi, no, je to prostě v takové kůželové oblasti před ním. Takže teoreticky, když budu točit do něj, tak dávám jak prostě útok na dálku, tak i na blízko a dávám tím pádem větší damage. Tohle se bude využívat především, si myslím, u kempů, takže můžu ukázat, tady to jsou ranged kempy, takže to ne. Vezmeme tadyhle speeda. Protože ranged u těch se to moc neukáže, ale tyhle ty, jako oni půjdou na vás, jo, tak prostě zkrátka jako sesekám. A vlastně jde to mnohem rychleji. Tadyhle ty melee ataky, který u toho má, tak vlastně nefungují na ně žádný itemy, že by to dávalo golden bow nebo tohle a nemůžou ani krytnout. Nevím teda, jestli z nich je lifesteal, to jsem popravdě nezjišťoval. To by šlo vlastně zjistit, takže bych se nechal damagenout tamhle od Ra. Mě moc nedal teda. No nicméně. Teďka to můžu vyzkoušet na Odinovi, doufám, že dorazím včas. Zkusím ho netrefit tím. Ne, nehýluje mě to. No je to celkově zvláštní, protože mě to nehýluje, ačkoliv mám lifesteal. To je hodně zajímavý. To asi rozbilo. Nevadí, no. To doufám, že nějak opravěj. Každopádně přejdem k jeho první abilitě, což vlastně je pasivní abilita. Nebo není pasivní, no pasivně vám dává statistiky. A můžete měnit prostě tím, že zmáčkete jedničku. Nebere to manu, nemá to žádný cooldown. Jde o to, že si změní roční období. A tomu dává určitý pasivní stat. Takže vlastně na, když má jaro, tak by měl mít lifesteal, má prostě zelenou barvu a zelený basica taky. V létě dává bonusový damage, má žlutou barvu. Na podzim má vlastně dává debuff na 5 vteřin, který redukuje protekce a redukuje jich až 25, což je opravdu hodně. A v zimě má slowující basic taky jako kdyby na Frostbound Hammer nebo něco takového, takže to je docela slušný. Líbí se mi to, jak už designově, prostě vzhledově, tak i jak to funguje. Myslím si, že to bude možná maličko OP s tím, že má prostě hnedka od začátku slowující basic taky. V době, kdy ještě většina typků ani nemá boty, tak to bude docela masakr. Každopádně bude
Typoval bych to, že strategie bude probíhat následovně. Když přijdete na nepřítele, hodíte do něj minimálně jeden tadyhle ten podzim, abyste mu snížili protekce, pak rychle přeměníte na léto, abyste měli co největší damage, dokud on nemá protekce. Pak když vám začne zdrhat, tak do něj prostě hodíte, abyste měli slow, no nebo když budete jedlavé jedla fightit, tak abyste měli lifesteal nebo třeba na miniony. Takže myslím si, že tohle je docela užitečná abilita. Dvojka hodí vlastně projektil, který se zastaví o nepřítele, nebo zeď, nebo když dojede na konec. Když trefí nepřítele, tak ho rootne a vytvoří prostě zkrátka pole, který dává slow a damage. Když v něm stojí, tak jsou slownutý a postupně jim to dává damage. A když to trefím Temka, tak mu to nemělo dát root. To jenom když ho trefím tím samotným projektilem. Ale jinak mu to stejně dává postupný damage a ještě ho to slowuje. Trojka je vlastně velice jednoduchá, prostě jenom dešne a dá přitom damage všemu, skrz to proletí. No a na něj dokoupím teda tady build. Snad jsem na nic nezapomněl, pak samozřejmě ještě ultina. Tady ten build si myslím, že na něj bude akorát, poněvadž on nepotřebuje nějak extra vysoký, nepotřebuje vlastně lifesteal, nepotřebuje penetration, nepotřebuje damage, takže podle mě hlavní bude attack speed a kritiky, aby prostě využil co nejvíc ty bonusy. Sice lifesteal na ně mám taky, penetration taky trošku, ale ono s tím, že tohle to dává 15 plus, když jim sebere 25 tady tím, tak už bude dávat true damage za chvilku. Protože 40 protekcí, to je fakt hodně. No, navíc ten Brawler, teda ten Crusher dává další attack speed, takže takhle no. Samozřejmě attack speedový kritikový item je to jasný, ještě navíc ten Poison Star slowuje, když kritlete, takže to, když to skombinujete s tímhle, tak ten týpek se nebude moc hnout. No a lifesteal ze začátku bych řekl, že asi, nevím no, každopádně z, toho, z těch gutlet je power, takže buď to mě napadlo Transcendence, ale on manu až tolik nevyužije, on přece jenom tady na to nepotřebuje, on je hodně na ty basic ataky a má akorát manu na dash a tu dvojku, po případě ultinu, kterou nemá moc často. Takže myslím si, že Transcendence asi nebude potřebovat, takže spíš asi gutlety a aby měl prostě ze začátku lifesteal. A když ho nebude mít tolik, tak bude používat jedničku, no a pak už tu jedničku lifestealovou ani nebude muset a bude furt takhle pražit. Akorát musíte zmáčknout třikrát, abyste se z podzimu dostali na jaro. No. A ultimátka, kterou jsem zatím neřekl, spočívá v tom, že je to plošňák, no a po jedné vteřině vlastně vyberete lokaci a po jedné vteřině v té lokaci všichni bohové budou proměněni v divoký prasata, který vlastně je to polymorf a to, co to dělá, je vlastně, že to dá silence a disarm, takže nebudu moct použít basic ataky ani vlastně ability, akorát, že teda není to jako polymorf, co má třeba pip v paladins, že byste dostávali větší damage nebo prostě byste měli menší jápka nebo něco takového. Maximálně vám to dá damage, ta abilita samotná takhle, když to do vás flákne a pak vás prostě rozseká samotný cernunos. Mohlo trošku upí. No. To bych asi řekl víceméně všechno. Tady vidíte ten prikol, který je v tom bundlu s tím Lokim. Vardu bych mohl ukázat, když si koupím. Prostě truhlička se zlatem. Kotlík. A ještě bych mohl ukázat ten. Prostě vyhodíte tady tu vlajku z toho Valley of Victory. A to už bylo v minulém patchi, to už je teďka ve hře. Jenom minule to nešlo ukázat, tuším, že. Takže bych mohl ukázat voice pack.
Greetings. I wish you luck. Savor these moments. You're as solid as a rock. Woohoo! Majestic. My condolences. Rats! No. Yes. Okay. No, víceméně má voice pack takový. Tak bych řekl, že mu docela sedí. Mohl by mít takový zlejší, ale on zase nemá být jakože zlá postava. Nemá takový moc brutální voice pack. Doufám, že jsem na něj zle zapomněl, co bych chtěl ukázat. Takže... No, můžu ukázat ty emoty, že jo. No. No a myslím si, že můžeme přejít na nějaký skin, který bych vám ukázal. Například tady kukulka. Myslím, že tohle má trošičku jinou barvu, ty blesky okolo normálně nemývá takhle. Trošku mě u tohle novýho notebooku štve, že musím zmačkat FN. Abych dával vlastně vůbec F2 a takhle. Takže naštěstí ještě, že mám nastavený automatický levelování. O, ten plamen, co to na něm dělá, je docela dobrý. Blesky, nebo co to je. On tyhle efekty bude mít všude, dobře, no. To je dobrý. Jakože jiskří elektřina, OK. Má úplně normální ultimátku. Recall. Myslím si, že mám normální animačku toho recallu. Jinak hodil jsem si zase ten Diamond recall, protože tam ten od toho Lokiho ten dělal prostě házel okolo mince a nebylo pak poznat tu animačku toho recallu. Nebylo to tak čistý a dobře viditelný. Takže asi tak, ještě můžu dát taunt. Animačky má stejný, akorát jak je malej, tak je to možná trošičku inačí. No a můžeme přejít na Morrigan. Jenom doufám, že jako obvykle nezapomenu zase na nějaký skiny ukázat. Snad ne. No, basic ataky, základní, ten třetí. Co to hodila? To hodila kladivo, nebo? Jo, tu stávku samotnou. Lol. Tak to jo. Ona háže rukou a pak vystřelí z té svojí stávky. Kopí té stávky, OK. Růže, dobře. Pěkný. Co dvojka? Já stejně sejmu oba dva, jo. Klon. Myslím si, že to bude asi, no, co by na tomhle změnili, že jo. Tohle normálně ten klon, že když se mizí, tak se promění vavrana a odletí. Si jako nikdy nevšim. No. A ultimátka... Ne, aha, no.
Nevím, v čem by byla jiná. Jo, má trošičku jinačí tuhle tu. OK. Ono pěkně slabý. Tak nemám ty itemy. Tak je to mizérie. Dobře, no, myslím, že no, Rekolovou animačku má asi stejnou. Ten voice pack je hodně dobrý. No, takže myslím si, že můžeme přejít třeba na toho Lokiho zeleného, tady na pana Leprikona. No, Basica taky místo nožů používá tadyhle ty paličky. Dělá to samozřejmě tlučící zvuk místo řezavýho. Jedničku udělá zkrátka ten znak toho čtyřlístku. Když tu abilitu aktivuje a i když vyletí ze stealthu a má pak zelený ten blade, OK. A je ten zelený debuff na něm. No, samozřejmě si byl stejný, lítej z něj podkovičky a všechno možný, vybouchne zlatě. Zeleně svítící blady. Mu nějak chyběly ruce chvíli. To přišlo a jsem trošku nestih. Dobře, no. Ono to dělá ještě něco? Aha. To jsem ani nevěděl, že tomu přijeli druhou pasivku. No a ultimátka, nemyslím si, že bude vypadat nějak jinak. A no, jenom prostě do zelena zbarvená. Jasný. Nevím, jestli bude mít jinou recallovací animačku. Nemá. Could have been better, okay. No, já věřím, že to je asi všechno u tohohle typka. Nevím, co bych ještě ukázal. Takže myslím si, že můžeme dát Chronose teďka. Až teďka mi vlastně došlo, že Energy je jakože Energy, jakože Energie. Líbí se mi ta maska, co má na obličeji, to je první věc. No, barva řekněme, že by mohla být trošku lepší, ale nestěžuju si. Kdyby měl tu záři modrou,
Bylo by to dobrý. Vylítlo písmena, to je celé. Má tam vůbec rozdíl nějaký, když aktivuje tu dvojku? No, svítí mu ty křídílka, OK. Jasně, samozřejmě zase logo. No. A zkusíme pak samozřejmě taky ultimátku. Nic moc extra, samozřejmě jenom v barvě. To vynadalo za relik. Backování má schválně jiný. Ne, má normálně tady to tikání. Most valued player. Yeah, boy. Let's go, boys. What an idiot. What an idiot. Damn, F7 warriors. What an idiot. What an idiot. What an idiot. Damn, F7 warriors. Jako určitě má unikátní voice pack, to se musí nechat. Tak jo, to bychom měli, no a pokud se nepletu, tak poslední nám zbývá i za nami, takže rychle jdem na to. U tohohle skinu se mi fakt ježejí chlupy na těle, protože to je tak nehorázně creepy. No, radši si vemu relik, ať to zase neblbne. Basic ataky háže trošičku jinak tvarovaný. Takový sekerky spíš než kosy, co háže normálně. No. Jedničku. Všechno má zbarvený do běla, jo. Fakt zní poněkud strašidelně. A to si myslím, že vyloučil, takže dobrá práce. No a teď schválně, když dám ten voice pack normálně, ne takhle při abilitách, tak jak to bude znít? Ještě teda dáme recall, ale ten je asi klasicky stejný. Takže... Thanks. No. Yes. Okay. Oh dear. You're cursed. That was pretty. Will you be my friend? It's scary out there. Let's have a good time. Yes. No. You're my favorite. We're having so much fun. Wowie. Everybody.
Dolly. Okay. I'll attack. Guess what I can do? Try not to cut yourself. You can't see me. Takže to by bylo asi tak nějak všechno. Takže jak už jsem říkal, pokud ti budete chtít přečíst, co jsou trošičku změny u bohů a itemů, tak bude to v popisku, jak česká, tak anglická verze. Bude tam nový datamining, přičemž teda další dva bohové, který vyjdou, je Ganesha, to už jsem říkal vlastně minule, vlastně hinduistický bůh s hlavou slona. To jsem docela rád, to je jeden z těch známějších a jsem rád, že ho sem dávají. Další pak bude Daži, což je devítiocasý liščí duch, takže vlastně klasický devítiocasá liška z čínské mytologie. Pravděpodobně něco jako Ahri z LoLka, poněvadž pochybuju, že by opravdu konečně udělali bohyni, která by nebyla lidská. Vemte si to, že žádná bohyně takhle není. Jingwei má být podle mytologie pták, ne? Je z ní nějaká něco, co vypadá, když je z Paladins. A má to křídla. No. Když to u bohu máte Geba, což má být normální člověk a je z něj shooter. Ymir má být taky trošičku ne, takhle úplně ledová kra. No, vypadá to dobře. Já nevím, proč neudělají normálně třeba zvířecí bohyni. Vemte si, že Bastet má mít kočičí hlavu. Stejně jako Anubis má šakalí a Sobek má krokodýlí. Ten je vlastně krokodýl celý, když podle mytologie má mít jenom krokodýlí hlavu. No a Bastet to má kočičí nohy, kočičí ocas a hlavu má normálně víceméně lidskou, akorát má kočičí zuby, oči a má na kapuci uši. Jako. No, nevím, nevypadá to zrovna kočkovitě. Vlastně původní Bastet vypadala víc kočkovitě než tady leta, když byla vlastně před remodelem, to já jsem ještě ani nehrál Smite. No, co ještě bych vám mohl říct? Že vlastně tady i za nami je teďka můj nový mine pravděpodobně. Poněvadž vždycky každou sezonu jsem měl jednoho huntera, který mě bavil. Z začátku to bylo nic, to jsem nehrál nikoho jiného, když jsem začínal se Smitem. Potom to bylo Ahmuzen Cup, s tím jsem hrál i ty rankery 1v1. Minulou sezonu to byla Artemiska, protože jsem na ní měl docela dobrý build a jak to krytovalo a tohle. Tak to bylo fajn, jenomže změnili itemy a už to není ono. Jste furt Artemiska dobrá, ale teďka mě začala být i za nami, protože ten early clear je opravdu hodně dobrý, jak takhle ty minion wavy můžete likvidovat jenom pomocí těchto těch basic ataků prostě. Takže snadno se stakuje itemy a hlavně se nalevlíte a easy peasy. Samozřejmě takovýhle damage začátku nedává, takže můžu poprodávat, ale i tak prostě zkrátka jde o to, že ten damage je slušnej. Takhle párkrát prohodíte vlnu a jste nastakovaný. Nebo máte killnuto, máte goldy, máte XP, no a takhle to prostě funguje. No a pak v late gameu, když stavíte kritiky, tak to je, pak dáte jenom tadyhle tu jedničku a je to masakr. Ono i na 3 hity to sundá, nepřítele. A ještě když to takhle dá tak spíš, tak to je prostě brutal. No a možná mě bude bavit Cernunnos, ale to se ještě uvidí, on bude trošičku těžší na to, abyste vlastně použili ty bonusy, abyste to stihli proměňovat, prostě tou jedničkou klikat. I když rozhodně to nebude tak těžký jako kombit Ulra, to je jiný masakr. No a to je asi tak nějak všechno, takže děkuju za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. Já bych se vyjádřil k tomuhle patchi, tak baví mě Cernunnos, líbí se mi, jak ho udělali vzhledově. Mohu by dostat skin, kde by měl jelení lepku místo hlavy, aby vypadal trošičku jako Leší ze Zaklínače, protože tak jsem chtěl původně, aby vypadal a bylo by to cool. A něco jako má Soul Taker Hades. Zbytek patche se mi taky víceméně líbí, ty skiny jsou dobrý, změny, co udělali, myslím si, že jsou taky celkem fajn. A na druhou stranu mě moc nenadchl patch ve Smite Tactics, protože já jsem tam měl takový kombo, že jsem použil Stone of Gaia, což je neutrální spell.
a zkombinoval jsem to s Transfusionem, takže já jsem dával většinou Changé, což prostě healuje. To healer healuje všechny okolo sebe, každý kolo. Ale je to 0,5. A já jsem si ji většinou nadabloval, takže to byla 0,10 a pak pomocí té transfuze se jí to hodil na, že měla 10 a tak. Stone of Gaia vlastně doubluje životy a Transfusion vám dá tolik životů, kolik máte, vám to dá do útoku. Takže to takový kombo, měl jsem z toho jednou 14-14, Ranged, to bylo docela upí, bohužel tohle už nebudu moc dělat, nevadí. K tomu se když tak ještě vyjádřím ve Smite Tactics. Pokud nevíte, o co jde, tak je to ten Hearthstone ze Smiteu, takže asi tak. On to není úplně Hearthstone. Každopádně už jsem tady mluvil dost dlouho, takže se uvidíme příště, normálně v týdnu nějakých dalších videí, no a pak samozřejmě na PTS, až vyjde další patch, což bude asi nějaký ten mezipatch bez novýho boha. Takže zdar.